Dobrý den, vážení přátelé. Já jsem velice šťastná, že mám tu možnost vám představit doktora Davida Silvermana, s kterým mám tu čest spolupracovat blízce a jsem velice vděčná, že nám věnuje tento čas, aby mě pomohl vám vysvětlit, co to je za technologii, s kterou pracuji a proč by vás měla zajímat. Dr. Silverman was kind enough to devote his time for us to help us understand what redox signaling is and why you should be interested in it. Dr. Silverman, please tell us about you and how you came to it. Well, first of all, thank you very much for having me, Vera. Děkuji, že It's a pleasure working with you on this project in the United States, and I'm glad you're sharing it with people in Czech Republic. je to radost, že můžeme spolu na tom pracovat tady na té technologii v Americe a je rád, že jsem se rozhodla to představit i lidem v České republice. And I think we're making this video more for holistic practitioners, correct? A domnívám se, že tohle video je víc adresováno lidem, kteří jsou profesionálové ve zdravotnictví, holistický typ doktorů, které zajímají alternativní způsoby léčby. So my name is David Silverman. Jmenuji se David Silverman. And I'm 62 years old. Je mi 62 let. And I feel like I'm 26. A cítím se, jako by mi bylo 26. Because of this. Právě protože. And that's what we're going to be talking about. A tohle je, o čem budeme mluvit. I live in the United States, in Florida half the year, and Washington D.C. half the year. Žiju v Americe, půl roku na Floridě a půl roku ve Washingtonu, Washington D.C. Yeah. And my training is foot and ankle surgery. Vystudoval jsem podiatrii, chirurgii chodidel a foot and ankle. What is ankle? Like foot surgery. I was board certified in foot surgery. Specialista na operace nohou. And I owned my own practice here in the Washington, D.C. area and my own ambulatory surgery center. Měl jsem svůj vlastní praxis a měl jsem taky svůj ambulatorní kliniku, kde jsem operoval. I loved what I did. Miloval jsem, co jsem dělal. But I didn't have the lifestyle that I always dreamt I would have. Ale neměl jsem ten životní styl, o kterém jsem vždycky snil, že bych mohl mít. And I felt like I was meant to do more. Připadal jsem si, že bych měl dělat víc, mít větší vliv. So 12 years ago, a friend of mine brought me this product. Před 12 lety mě moje známá přítelkyně představila tenhle produkt. And she said to me, I love you, you need to know about this. A řekla mi jenom, miluju tě, Davide, a měl bys o tomhle vědět. She told me what the product had done for her mother's pretty serious issues. Řekla mi, co to udělalo pro její matku, která měla dost závažné problémy. I saw what it had done for her skin issues. Viděl jsem, co to udělalo pro jak to vyřešilo její problémy s pokožkou. She told me it was a huge breakthrough in health science. Řekla mi, že to je zásadní průlom ve vědě ohledně zdravotnictví a wellness. She said it was bigger than penicillin. Větší než penicillin. And then she told me it was made from salt and water. A pak mi řekla, že je to vyrobeno z vody a soli. I probably would have walked away. Asi bych za jiných okolností prostě odešel. If it wasn't for my father. Ale byla tam jedna věc, která mě od toho zastavila, a to bylo moje starost o mého otce. My father was ill. V té době můj otec byl nemocný. He had a very scary, grave issue with his prostate. Měl zásadní a velice strašidelnou diagnózu ohledně jeho prostaty. So I felt like I could not afford to walk away without at least looking into it seriously. Měl jsem pocit, že si nemůžu dovolit prostě jenom se na to vykašlat a ani se na to nepodívat, a měl bych se na to podívat, co když.
And I thought, after all, when people brought people back a long time ago, when someone was told, here, take this pill, it's penicillin, it's made from bread mold, it will save your leg, I thought things often sound too good to be true at the beginning. A taky jsem si vzpomněl, jak asi muselo znít tenkrát, když někdo přišel za někým, kdo byl nemocný a nabídl mu pilulku penicilinu. Tady, vem si tu pilulku, je vyrobená z plísně chleba. Jak se asi museli cítit a že občas věci zní příliš dobře na to, aby byly pravda. So I hope that you as a practitioner at least look at this very seriously. Takže já doufám, že stejně jako já, že vy jako medikální profesionálové se na tohle aspoň podíváte seriózně. And think for yourself. A samozřejmě přijdete k vlastním konkluzi. And it's very easy to validate this breakthrough for yourself in 10 minutes. Ono je velice snadné si to vlastně dokázat, že je to něco zásadního v podstatě během 10 minut. Because once you've had a personal experience with this, you're never at the mercy of someone else's opinion. Jakmile máš osobní zkušenost s tímhle produktem, nebudeš nikdy vystaven potřebě cítit se nechat ovlivnit názorem někoho jiného. So when I investigated this for my father, I saw that it was something different than I had ever heard of. Když jsem se teda na to podíval ze zásady a nastudoval jsem si věci ohledně této technologie, zjistil jsem, že je to něco, o čem jsem nikdy v životě neslyšel. It's not a nutritional. Není to žádný doplněk potravy. There's no nutritional value to this. Není tam žádná surovina, která by měla mít nějakou hodnotu pro tělo. It's not a pharmaceutical. Není to farmaceutický, není to medicament. The only place, other place in the world that this exists is in us. Jediné druhé místo, kde tohle existuje, je v našem těle, přímo v nás. It's called Redox Signaling Molecules. Jmenuje se to Redox Signaling molekula. And redox stands for reductant and oxidant. Redox je zkratka dvou slov, reductant and oxidants. And there are many books on this now. Což existuje v současné době spousta studijních materiálů a učebnic. So when I investigated it for my father, I talked to people who had some incredible things that happened to them with their health issues. Když jsem to v té době před 12 lety se na to díval kvůli mému otci, mluvil jsem s lidma, kteří měli různorodé problémy se zdravím. Including many doctors. A včetně spousty doktorů. Who were initially very skeptical. Skoro každý z nich byl oficiálně velmi skeptický, když poprvé o tom slyšel. But the product works, so anybody who wants to prove it can prove it. It's very easy. Ale ve chvíli, kdy zjistí, že ten produkt pracuje, tak pokud chtějí zjistit, že to je opravdu něco originálního, mají možnost si to zjistit sami na sobě. So after talking to people, I said, okay, it's worth trying, but I wanted to know what the risk was. Když jsem mluvil s lidmi a slyšel jsem jejich vlastní zkušenosti s produktem, rozhodl jsem se, že to má smysl zkusit, ale chtěl jsem vědět, jak bezpečné to je. Because when I would write prescriptions for pharmaceuticals, there were 3 big risks. Protože jako doktor, když jsem napsal jakýkoliv předpis na léky, vždycky v tom byly minimálně 3 risky. The first risk is a patient could be allergic to the medication. První riziko je, že pacient může být alergický. Second is the medication could interact with another medication and cause a problem. Druhý, že může ten prášek, který předepisuju, reagovat s jiným práškem, který ten člověk je na něm a může to kontradiktovat tu léčbu. And I had to know the right dosage. If I wrote the dosage too high, they could get sick or overdose. A musel jsem taky vědět přesně, jaké množství předepsat, aby se ten pacient nepředávkoval. This is very different.
Tohle je něco úplně jiného. You cannot be allergic to it. It's in us all. Nemůžeme být na to alergický, protože už to v nás je. But we produced more when we were children. Ale naše tělo vyrábělo mnohem víc, dokud jsme byli děti. And as we age, after puberty, we produce less and less and less and less of these redox signaling molecules. A jakmile stárneme, vlastně už blízko po pubertě, tak začne naše tělo produkovat méně a méně a méně těchto redox signalizačních molekul. And you see what happens to us as we get older. A jak vidíte, má to za následek to, co se děje nám, když začneme stárnout. Every decade of life, we decline. Každá dekáda našeho života jdeme dolů a dolů zdravotně. We start getting diseases, Začneme dostávat inflammation, nemoce. Inflammation je pain, záněty, bolesti, hormone problems, hormonální problémy, heart issues. problémy se srdcem. Every decade of life, we decline. Každou dekádu našeho života jdeme dolů a dolů. After puberty. A hned po pubertě. At puberty, our cells produce this in our mitochondria. V době naší puberty naše vlastní buňky tohle produkují v mitochondrii, což je součástí buněk. And as you know, as a practitioner, a mitochondria start declining after puberty. A jak víte, jako medikální doktor, naše mitochondria začne slábnout a produkovat méně, jakmile jsme po pubertě. And that's when we start dying. To je, kdy vlastně začneme pomalu umírat. Example. Tady An example. je příklad. A 10-year-old girl falls off her bicycle, breaks 2 bones and bangs her head. 10letá holčička spadne z kola, narazí si hlavu a zlomí si 2 kosti. They have an operation to align the bone. Půjde na operaci, kde srovnají kosti, aby správně srostly. And the 10-year-old girl heals. A 10leté děvčátko se uzdraví jakoby nic. If she has the same trauma at the age of 20, she heals slower. Když prodělá stejné trauma v době, kdy je jí 20, tak se znovu uzdraví, ale už to bude trvat déle. Because she's producing less of these redox molecules in her mitochondria. Protože v té době její tělo produkuje mnohem méně těchto redox signalizačních molekul v její mitochondria. Já nevím, jak se to řekne česky správně, mitochondria, ale myslím, že jste s tím, že víte přesně, o co jde. And I'll explain the mechanism of action in just a minute. Vysvětlím mechanismus té akce v krátké chvíli. Okay. So basically, when I was 15, I was producing this much. Takže v podstatě, když mi bylo 15, tak jsem produkoval tolik. Co 20s this much. Ve 20 asi tolik. 40 this much. Ve 40 to jde dolů. I'm 62, I'm producing this much. A ve 62, kolik je mi teď, bych produkoval tolik. In my mitochondria. Ve mé mitochondrii. During the Krebs cycle. Krebs cycle, what's that? Just say it, you'll know. Krebs cycle. Krebs cycle, okay, I don't know what it is. Nevím přesně, co to je. During the production of ATP. Během produkce ATP. But I drink this. Ale jelikož to užívám. And I raise my levels up to what they were before. Zvedám tu hladinu redoxních molekul tam, kde byly předtím. This is why I'm 62 and I feel like I'm 26. To je proč je mi 62, ale cítím se, jako by mi bylo 26. I take no medications. Nejsem na žádných medikamentech. I don't even take anti-inflammatories when I play golf anymore. Neberu ani protizánětlivé prášky nebo prášek od bolesti, když hraju golf. So, the 3 things that are different than a medication. One is you cannot be allergic to it. 3 věci, které jsou zásadní vědět.
což je rozdíl proti jakékoliv medikaci, je, že nemůžeš být na to alergický. It does not interfere or interact with pharmaceuticals. Nereaguje to s dalšími medikamenty, koresponduje to s čímkoliv, s jakoukoliv metodou. So people don't have to stop their medicines to see if this can make them even better. Lidi nemusí přestat brát prášky nebo omezit to, co dělají, aby zjistili, jestli tohle pracuje nebo ne. And third, there is no toxicity. A třetí zásadní věc je, není tam toxicita, takže žádné toxiny, žádné volné radikály, které musí tělo odbourat. As you know, when we take a pharmaceutical, our liver generally has to metabolize it. Jak víte, když bereme jakékoliv prášky, tak naše játra to musí zpracovat a vyřešit. And if you take too much of the medicine, your liver cannot metabolize it fast enough. A jestliže vezmeme příliš mnoho, tak naše játra to nemůžou zpracovat a metabolizovat dostatečně rychle. And the toxicity builds up. Toxiny se budujou v našem těle. And a person will start having problems, or they will overdose and die. A lidi začnou mít problémy, anebo se předávkují a umřou. Every medicine, every pharmaceutical has an LD50, lethal dose 50. Každý prášek, aspoň tady v Americe, ale domnívám se, že i v Čechách má LD50, což znamená legal dose. To znamená lethal dose, kdy v jakém množství je ten prášek vlastně smrtelný. It's the dosage at which that medicine killed 50% of the lab animals. Znamená to, že při jakém dávkování tahle medicína zabila 50% laboratorních zvířat, na kterých se to testovalo. They could not identify an LD50 with this. V našich studiích tam nebylo absolutně možné identifikovat ten faktor. It's not metabolized by the liver. Vůbec to neprochází játry, nemusí to játra metabolizovat nebo zpracovávat. It's made from saline. It's literally made from salt and water. Je to vyrobeno ze soli a vody, což je saline, což je vlastně roztok, který dostáváte v kapačkách, když jdete do nemocnice. Because that's what our cells make it from. A to je, z čeho to dělají naše buňky. Our cells are filled with saline. Ty jsou vlastně celé zaplněné saline. I forgot I'm speaking to practitioners. You all know this. Zapomněl jsem, že mluvím k doktorům a vy to všechno znáte. Most people don't know that we're filled with saline. Většina lidí neví, že jsme vyplněni prakticky slanou vodou. So I drink 240 ml a day. Já sám piju 240 mg každý den. And this is about a 1 liter bottle. A tohle je kolem 1 litru, ta lahev. But if I'm sick or I'm going to be traveling on a plane and I don't want to get sick, I drink the whole bottle for a couple days in a row, an entire bottle. Pokud jsem nemocný nebo vím, že budu mít vyšší rizika, třeba cestuju letadlem a budu vystaven nějakým virusům nebo nákaze, klidně budu několik dní pít i celou láhev denně, abych si nastartoval imunitní systém. Because unlike a pharmaceutical, protože na rozdíl od farmaceutik, it's not metabolized by the liver. Tohle to nezatěžuje játra. When I drink more than I need, my body instantly turns the excess back into saline. Kdybych pil více, než potřebuju, tak moje tělo automaticky změní ten zbytek na slanou vodu, na naprosto neškodnou tekutinu. And I'll explain why it's made from saline in a minute. A já vysvětlím, proč je to vyrobeno ze saline. And why it's no longer saline. In fact, it's patented. A proč to už není sůl a voda, když se na to někdo podívá, a proč je to patentované. So very simply put, how does it work? Velmi jednoduše řečeno, jak to vlastně pracuje. What does it do? Co to dělá? All you have to do is look at children and young adults compared to older adults to see. Aby k tomu člověk dobře porozuměl, stačí se podívat na mladší děti
a pak se podívat na starší jednotlivce a vidět ten rozdíl. If our cells are healthy, we're healthy. Pokud naše buňky jsou zdraví, my jsme zdraví. The type of practice that you have, you know that. If you can have the cells healthy, then the organ is healthy, the tissue is healthy, the person is healthy. A ve vaší praxi, kterou provozujete, víte velmi dobře, že pokud buňky jsou zdravé, pak veškeré tkáně jsou zdravé a pokud tkáně jsou zdravé, tak celé naše tělo. And you know that Western medicine does not try to get the cell healthy. A víte velice dobře, že bohužel západní medicína není v podnikání, aby se ozdravily buňky. But as a holistic practitioner, you do. Ale jako holistický doktor to víte velice dobře. So let's say we have healthy cells in the pancreas. Tak podívejme se třeba například, že máme zdravé buňky ve slinivce. They're functioning properly. Fungují perfektně. Okay. Or we have healthy cells in our retina. They're functioning properly. Zdravé buňky v oku, v sítnici, fungují perfektně. Or we have healthy cells in our lung. They're functioning healthy, properly. Máme zdravé buňky v plících, fungují perfektně tak, jak mají. So what happens if all of a sudden I'm thirsty all the time and I have to urinate all the time? Co se stane, když najednou mám pořád žízeň a potřebuji pořád chodit na záchod a čůrat? And I go to my doctor and he does a blood sample. Jdu k doktorovi, ten mi udělá rozbor krve. And he says, "Oh, Dr. Silverman, your blood glucose is 680. You have diabetes." A ten mi řekne, vaše glukóza je 180, máte diabetes a musíte na prášky. Then he or she writes me a prescription for metformin or insulin. Napíšou mi předpis na metformin nebo na inzulin. So in my pancreas, cells that were healthy, some of them are no longer healthy. Takže v mé slinivce ty buňky, které byly originálně všechny zdravé, některé z nich zdravé nejsou. And let's say the islet cells are no longer producing enough insulin. A dejme tomu, že některé z těch buněk neprodukují dostatek inzulínu. So my blood glucose goes up. Takže glukóza v krvi jde nahoru. And they give me a medicine to push it down. A dostal jsem prášky, aby to stáhli dolů. Are they addressing the ill cell? Je to ten prášek. No. Can't come up with the word. Oh. Jak to adresuje vlastně ten problém, ten prášek? Right? They're not. Nedělá to. They're giving a medicine to lower my glucose. Celý důvod, proč ta medicína je stáhnout glukózu v krvi. Takže jenom následky. If I can't see and there's problems with my retina cells, I go to the doctor, they give me injections of steroid in my eye. Pokud mám problém s viděním a mám problém s sítnicí, jdu k doktorovi, doktor mi dá injekci steroidu do oka. They're not helping my body replace a bad cell with a good cell. Ty prášky nebo ty zákroky nepomáhají našemu tělu vyměnit špatnou buňku za dobrou. We all were made up of 70 to 100 trillion cells. My jsme vyrobeni kolem 70 to 100 tisíc bilionů buněk. There are always, not billion, trillion. Trillion. So there are always millions of cells that are dying. Takže v každou chvíli jsou v nás miliony buněk, které odumírají. And they need to be replaced with good ones. A potřebují být vyměněny za dobré, za zdravé. How does that happen? Jak se to děje v těle? The good cells detect there's a problem. They communicate. Ty dobré buňky, které jsou poblíž, zjistí, že tam je špatná buňka a komunikují. And the good cells send a signal to the immune system. A ty dobré buňky pošlou signál do imunitního systému. Saying help, help. Volají o pomoc. And the immune system cells come down,
signals the cell to kill itself. Imunitní systém přijde, pokud ta buňka není opravitelná, tak signalizuje, aby se buňka zabila sama. Apoptosis. Apoptosis. The immune system cell engulfs the bad cell, dissolves it with acid. Imunitní systém se zbaví té buňky, rozpustí v acid je kyselina. Yeah. The debris is carried away in the bloodstream to the lymph system. A zbytek jde skrze krevní cesty do lymfatických uzlin a zbaví se to, tělo se toho zbaví. And then the good cell basically replicates itself. A ty dobré buňky se vlastně zopakují a rozmnoží a tudíž teď máme tam zase správné. And you have a healthy cell. Takže teď je tam zdravá buňka. Cells mutate. The same thing happens. Ty buňky se rozmnožují. And if that bad cell is not stopped, you'll have cancer. A pokud ta špatná buňka se rozmnožuje a není zastavena, tak vznikne rakovina. We all have cells mutating, but we don't all get cancer. Všichni víme, že buňky se rozmnožují každý moment, ale ne všichni dostaneme rakovinu. But you see more cancer as we get older. Ale bohužel vidíme víc a víc rakoviny, jak stárneme. We also heal slower as we get older. Taky se hojíme pomaleji. We have more health conditions as we get older. Máme víc zdravotních problémů. So what is it that redox signaling molecules do in the body? Tak co to je, co redox signalizační molekuly dělají v těle? They amplify signal. Oni zesilují ten signál, tu komunikaci mezi buňkami. They amplify signaling within the cell and between cells. Takže zesilují signál uvnitř buňky a mezi buňkami. When you're young, with a lot of mitochondria, you make a lot of redox signaling molecules. Když jsme mladí a máme zdravou mitochondria v buňkách, vyprodukujeme spousty redox signaling molecules. So that call for help is very loud. Takže ten telefonát pro pomoc, když je potřeba, je velice silný. When we're 30, it's still loud, but not as loud. Help. Když je nám 30, tak to volání je stále silné, ale už ne tak silné, jako když jsme byli malí. We heal slower and start having more issues. Začneme mít víc problémů a hojíme se pomaleji. Because bad cells remain. They don't get replaced with good ones. Protože špatné buňky zůstanou a nejsou obnoveny za nové. When we're 60, we have less, so the signal is even quieter. Help. Když nám 60, tak vyrábíme ještě méně a takže to volání je ještě slabší, než bylo ve 30. When we're 90, we have a little help. Když je nám 90, tak už je to jenom tichý šepot. So a lot of bad cells remain. Takže spousty špatných buněk zůstává v těle. This amplifies signal to the immune system. Tohleto zesiluje signál buněk, aby imunitní systém mohl reagovat. And a double-blind, placebo-controlled study máme placebo studii k dispozici, proves that it actually also increases genetic expression that decreases as we age. Ta studie ukázala naprosto zřetelně, že to také zvyšuje genetickou expresi všech genů, které máme v těle. It's a remarkable breakthrough. Je to naprosto zásadní průlom ve zdravotnictví. As safe as water. A přitom je to bezpečné jako voda. You can spray it in your eye. Můžeš to sprejovat do oka, můžeš to... You can put it in a nebulizer and breathe it into your lungs. Je možné to dát do inhalátoru a inhalovat dovnitř. It's as safe as water. There is one thing, it cannot come in touch with metal, correct? Yeah. Nemůže to přijít do styku s kovem, protože it turns it back into saline. To vlastně zničí tu energii. So let me explain why it's made from salt and water and why it's not salt and water anymore.
Tak dovolte mi, abych vysvětlil, proč je to vyrobeno ze slané vody a proč to není slaná voda už ve chvíli, kdy to dostanete do ruky. Our cells are filled with saline. Naše buňky jsou vyplněné saline. In the cell, we have the nucleus. Máme tam nukleus. And we have many mitochondria. A spousty mitochondria, když jsme mladí. We had more when we were younger. Mnohem více, když jsme byli mladí. But during the Krebs cycle, ale během Krebs cycle, což asi víte, co je, já nevím. During the production of ATP, produkce ATP, we produce these little reductants and oxidants. Produkujeme tyhle malé reductants and oxidants. They are charged molecules. Jsou to nabité molekuly. They're not salt and water anymore. Ne sůl a voda. So salt is sodium chloride. Sůl je sodium chloride. Right? Water is hydrogen and oxygen. Voda je H2O. And in the mitochondria, those molecules get split apart. A v naší mitochondrii, v každé buňce, všechny tyhle ty komponenty jsou separovány. So the water becomes hydrogen and oxygen. Takže voda se stane hydrogen a oxidant. Já teď nevím ty český názvy, ale vy budete asi chemický proces. Je to. And the salt, sodium chloride, becomes sodium and chloride. A komponenty soli se rozloží na jednotlivé komponenty. And they get recombined in different configurations to form different molecules than salt and water. A ty jsou naší technologií zkombinovaný do různých konfigurací, které vznikly z té původní suroviny, ale ve finální podobě nemají nic společného se solí a vodou. Like H2O2. Jako H2O2. Which is hydrogen peroxide. Což je vlastně kysličník uhličitý. Or O2. Nebo O2. Superoxide. Já nevím tyhle ty chemické věci. Let's not go to chemical. Well, the body uses the elements of sodium chloride and H2O to make different molecules called reductants and oxidants. Důležité je pochopit, že vlastně naše tělo zpracovává ty nejrůznější komponenty, které vycházejí ze soli a vody a kombinuje je do jiných způsobů. A z toho vlastně vyrábí různé Redox Signaling molekuly. I know you're probably going to ask me, how do you get results with it, but I'll wait until you ask me. Doktor Silverman říká, vím, že se mě asi budeš ptát, jaké výsledky můžeme čekat, ale počkám, až se mě zeptáš. I think you answer most of my questions, so maybe we should speak more about why would regular people look at this, why it is important. Proč by se na tohle měli normální lidi podívat? Proč by to mělo být pro ně důležité? Pro co je to důležité? Everybody wants to live younger, longer. Každý z nás chce žít déle a cítit se mladě. This is a massive breakthrough. Tohle je masivní průlom. A pharmaceutical company offered to buy it at the beginning back in 2007. Velká farmaceutická firma v Americe, když naše firma byla schopna tohleto doručit, chtěla to odkoupit za obrovské peníze. Because they had seen what it did. Protože rozuměli a viděli, co je to schopné udělat. Pharmaceutical companies don't want people to stay well. Farmaceutické firmy, jak víme, nechtějí, aby lidé zůstali zdraví a v pořádku. They want people to be sick, so they need their medicines. Oni chtějí, aby lidi byli nemocní, aby potřebovali jejich medicínu. If the pharmaceutical company had bought this, they would have just buried it. Kdyby farmaceutická firma odkoupila celou tu technologii, tak jak chtěli, víme, že by to pohřbili. Thank God the founders of the company said, no, we're not going to take the money, we're going to bring this to the world. Zaplať pánbou,
tehdejší majitel firmy se rozhodl ne, odešel od té nabídky a rozhodl se, že je to příliš důležité a je to potřeba rozšířit mezi lidi. One person at a time. Jeden člověk. But that's very powerful. Jeden člověk v jedné chvíli a je to strašně silné a vlivné. How does somebody make 1 million people aware of this breakthrough? Jak může jeden člověk dát na vědomí milionu lidí o tomhle průlomu? One person makes 10 people aware. Jeden člověk o tom řekne 10 lidem. Sdílí své zkušenosti. And each of those 10 do the same thing. They make 10 people aware. Každý z těch 10 lidí má stejnou možnost říct si dalším svým 10 lidem o tom. And they do the same thing. A oni to replikují dál. That's 100 people. A to už je 100 lidí. The 100 becomes 1,000. Ze stovky se stane 1000. The 1,000 become 10,000. A z 1000 10 000. The 10,000 become 100,000. Z 1000 z 10 000 je 100 000 lidí. And the 100,000 become 1 million. 100 000 lidí to řekne milionu lidí. And that's how they decided to get it out to the world. A to je přesně, jak jsme se rozhodli, nebo jak se firma rozhodla to rozšířit do světa. And that's what's created such a great opportunity for people who want to help people and have a really good quality of life, make a lot of money and have free time. Což současně vlastně nabízí obrovskou příležitost pro lidi, jako jste vy, kteří chtějí pomoci lidem, mít zásadní vliv na to, aby ovlivnili zdraví co nejvíce lidí a současně byli schopni si vlastně zabezpečit životní styl, který jim může pomáhat do budoucnosti. And that's what I did. A to je, co jsem já udělal. All of these people did this. Všichni tihle lidé udělali přesně to samé, co dělám teď já. This is me and my wife Wendy. This is just before COVID, so we were both jsem já a moje 59. manželka Wendy. Ta fotka je právě před tím, než přišel COVID. And this is my friend Debbie who brought this to me. Tohle je moje přítelkyně Debbie, která to představila mě. But this is the young lady that brought this to Debbie. Tohle je mladá dáma, která to přinesla Debbie. And this is the young lady who brought this to her. A tohle je paní, která to přinesla jí. And this is the young lady who just had her 10th grandchild who brought it to her. A tahle mladá krásná dáma, která to přinesla té původní, teď právě měla 10. vnouče. So while I'm a volunteer on the company's medical professionals board, já jsem dobrovolník na radě doktorů téhle firmy. These are all doctors of different specialties. Všichni tyhle doktoři mají různou specialitu a jsou také dobrovolníci, kteří věnují svůj čas o světě a vlastně učení o téhle technologii do světa. Medical doctors. Doktoři jako praktičtí lékaři. Osteopath. Osteopati. Naturopath. Naturopat. Dentist. Zubař. Acupuncturist. Akupunkturist. Emergency room physician. Doktor z pohotovosti. Physical therapist. To je rehabilitační doktor. Here's me. Tady je doktor Silverman. We're all volunteers on the medical board. Jsme dobrovolníci na zdravotní radě téhle firmy. The reason I don't practice anymore and the reason why I make a lot more money than I did as a doctor. Důvod, proč už nemám svoji praxi a proč vlastně dělávám daleko víc peněz, než když jsem byl doktorem a dělal jsem 100 hodin týdně. Is because the company spends no money on advertising. Je ten, že tahle firma neutrácí peníze za reklamy. When I saw what the product did for my father, když jsem viděl, co ten produkt byl schopen udělat pro mého otce, and other people who I referred to my friend
Debbie? A další lidi, které jsem doporučil zpátky Debbie, protože v té době jsem neměl zájem o biznis. I decided to do it to evaluate the opportunity. Když jsem viděl ty výsledky a spokojenost lidí, co to pro ně udělalo, rozhodl jsem se podívat se na tu business příležitost také. I think health practitioners that are helping people with their health deserve more. Já věřím tomu, že lidé, kteří pracují s pacienty, kterým záleží na zdraví lidí, si zaslouží mnohem víc. A better quality of life. Lepší kvalitu života. I think we deserve plenty of money. Věřím, že si zasloužíme mnohem víc peněz. And plenty of free time to enjoy life. A nějaký volný čas taky, aby jsme je vůbec mohli využít. I think most doctors feel that way. Myslím si, že většina doktorů se tak cítí. We do a lot of good in the world. Děláme spoustu dobrého ve světě. So when I started telling people about this, they told people and they told people and they told people. Takže když jsem začal o tom mluvit s dalšími lidmi, ty další lidi to rozšiřovali mezi své známé a přátelé a tak se to šířilo. Number one, that allowed me to help people in 34 countries. Za prvé, to mi umožnilo pomoci lidem ve 34 zemích světa. I couldn't help somebody in Czech Republic as a foot surgeon in Washington, D.C. Nikdy v životě bych nebyl schopen pomoci někomu v České republice jako podiatr ve Washingtonu, D.C. But I can help somebody in the Czech Republic who has a very ill child. Ale můžu třeba pomoci někomu v České republice, kdo má velice nemocné dítě. Because the product is available in Czech Republic. Protože ten produkt je tam k dispozici. It's available in 22 countries in Europe. Je k dispozici ve 22 různých zemích v Evropě. It's available in 7 countries in Asia so far. Do téhle chvíle jsme k dispozici v 7 různých zemích v Asii. It's in Australia, Austrálie, US, Amerika, Canada, Mexico. Kanada, Mexiko. And again, I just came back New from Zealand, France. right? I just came back from France and in Sweden, and it's there too. It's all over. Právě vrátil z Francie a ze Švédska a tam je to samozřejmě k dispozici také. And it comes with a money back guarantee. A prodáváme to s návratností peněz do 30 dnů. For 30 days. Garance 30 dní. All of the product is produced in the United States in an US FDA registered production facility. Veškerý produkt a suroviny jsou zpracovány v americkém facilitě naší firmy, což je FDA, což je Federal, what is it? Federal Food and Drug Administration. Food and Drug Administration, což je And it's shipped to, zodpovědné za drogy a za suplementy. and shipped to distribution centers around the world. Máme distribuční centra po celém světě. And there's also a topical gel version of it. A máme taky topickou verzi tohoto produktu, což je gel. It's the same as the drink, but in a gel form. Vyrobený ze stejných hlídák signalizačních molekul, ale ve formě gelu. If you stayed to this point, this is the most important part of what I'm going to talk about right now. Pokud jste vydrželi až do teď, tak jsme za to vděční a teď je nejdůležitější chvíle, o čem vám řeknu. Everyone wants to see results. Každý chce vidět výsledky. If it's for blood sugar, pokud je to pro or cukr v krvi, if it's for blood sugar or it's for sleep, jestli jim to zlepší spánek, skin problems, pokožka, problémy s pokožkou, even wrinkles, možná i vrásky, immune system, imunitní systém, hormone problem, hormonální problémy, injury, jakýkoliv úraz, pain. bolest. People want to see results to believe. Lidi chtějí vidět výsledky, aby tomu mohli věřit. How do you do that? Jak se to udělá? And how do you do it quickly? A jak to můžeme udělat rychle? Because there's a 30-day money back guarantee. Protože garantujeme 30 dní vrácení peněz. With the drink, it could take 1 day to 90 days.
s tím nápojem to může vzít den, ale taky 90 dní. With the gel, it takes 10 minutes. S gelem potřebujete 10 minut. So with the liquid, a person writes down everything about their health before they start. Pokud začne ten člověk na roztoku, tak napíše, my máme vlastně formulář, kde si se píše a podívá se na svoje zdraví, veškeré problémy, které v té chvíli má, než s tím začne. Every problem a person can have is a cellular problem. It's cells. Každý problém, který máme, souvisí s buňkami. Right? So they write down what's their energy level. Napíšou si, ohodnotí, jak se cítí energeticky od 1 do 10. How well do they sleep? Jak dobře spí. Do they have ringing in their ear? Jestli mají zvonění v uších. Do they have problems with their vision? Mají problémy s vizí, mají různé objekty, plavou před očima. Do they have problems with their nerves? Mají problémy s nervy. Maybe they have tremors. Možná, že se jim klepou ruce. Maybe they have problem with their carpal tunnel. Třeba karpální tunel. Maybe they have numbness in their feet because of diabetes. Možná, že cítí necitlivost v nohách, protože mají cukrovku. If they're diabetic, what's their blood glucose every morning? Pokud jsou diabetici, jaká je jejich glukoza každé ráno? What's their sex drive, their libido? Jak je jejich sexuální život? Jak je jejich chuť na sex? They take pictures of their skin, anything that's not normal. Děláte si fotky všeho, co není normální, vaše pokožka, jak problémy na pokožce. Then they start consuming this. A pak začnou užívat tohle. And they track their progress every week. A my chceme, aby každý týden sledovali svůj proces a jak se to vyvíjí každý týden. They drink between 120 to 240 ml a day. Začnou na 120 do 240 ml denně. If you are interested in this, we can arrange an individual conversation. I can tell you exactly how to take it. Pokud vy sami jste pro sebe, máte zájem to zkusit a začít užívat, můžeme zorganizovat individuální konverzaci, kde vám poradím přesně, jak to brát. To get the fastest results. Abyste dostali co nejrychlejší výsledky. So is it to say that everybody's need is different, doctor? Znamená to, že každý... Yeah, most people between 120 to 240 ml. Some people drink 480 ml a day. Většina lidí potřebuje mezi 120 až 240 ml denně, ale někteří pijí daleko víc. What I'm about to say is really, really important. Ale to, co vám řeknu teď, je opravdu strašně důležité. Because with the gel version, it only takes 10 minutes for someone to see. S tímhle gelem můžete někomu ukázat během 10 minut, že to pracuje. The gel is concentrated drink. Ten gel není nic jiného než koncentrovaný liquid, který jsou ty molekuly. When they concentrate the drink, the pH goes very high. Když koncentrovali ten liquid, tak pH, což je pH, šlo velice nahoru. So they add a buffer to bring the pH down. Takže tam dali přídavek, který jenom snižuje to pH. And they also put a silicate, a clay, so it turns into a gel when you shake it. A je v tom silicate clay, což nevím přesně, co je, ale byl to materiál, který nereaguje s těma molekulama, aby to mohlo mít konsistenci gelu. So the only ingredients in the liquid is sodium chloride and water. Takže jediná surovina v tomhle supplementu je sodium chloride a voda. But the gel has a buffer and clay. Gel má k tomu ještě ten buffer a clay, což je stabilizátor. And it's clear and there's no smell. Není v tom žádná vůně, žádný parfém a je to průzračné. And it's protřepat to, right? It's marketed to rejuvenate skin cells. A oficiálně je to na trhu propagovaný, jakože vám to vlastně obnoví pokožku a zbaví vás to vrásek. So it won't make wrinkles go away in 10 minutes.
Samozřejmě, že vás to nezbaví vrásek během 10 minut. But what I'm about to tell you will make a believer out of anyone that this is real. Ale co vám teď řeknu, udělá člověka, který tomu věří, z každého, kdo s tím přijde do styku. When you get the product, remember you have 30 days to test it for free. Když dostanete produkt, máte 30 dní na to, abyste to testovali a máte garanci vrácení peněz. Because there's a money back guarantee for 30 days. I just said, yeah. So you find five, say you find 10 people that have this problem I'm going to tell you, and watch what happens in 10 minutes. Najděte 5-10 lidí, kteří mají problém, o kterém vám teď řeknu, a dopřejte si 10 minut. Find people that have something in their body that hurts them. Najděte lidi, kteří mají něco na těle, co je bolí. It could be their neck. Může to být krk, Could be their shoulder. jejich ramena, Could be their hand. možná jejich ruce, Their back. záda, Knee, hip, foot, anything. ramena, kolena, kyčle, já už si nepamatuju český jméno. Cokoliv, jakýkoliv klouby vlastně v těle. And you ask them to test this for 10 minutes. A řeknete jim, aby byli ochotní to testovat na 10 minut. And what they do is they apply it to the area that hurts 3 times in the first 5 minutes. They have to assess the pain first, right? Assess the level of discomfort on a scale of 1 to 10. Zeptáte se, aby ohodnotili svoji bolest od 1 do 10, jak silná ta bolest je předtím, než to začnou brát. Potom uchopí ten žel a musíte ho protřepat, protože jinak by to šlo jako voda ven. A řeknete jim, aby aplikovali ten žel na to místo 3krát během 5 minut. 3krát během 5 minut. And then at the 10-minute mark, ask them how they feel. Jakmile uplyne dalších 5 minut, což je dohromady 10 minut, zeptejte se jich, jak se cítí. Watch what happens to 9 of the 10 people. A pozorujte, co se stane 9 z 10 lidí. Not 1 or 2 or 3. Ne 1, 2, 3. Not 4, 5 or 6. Ani 4, 5, 6. You watch what happens to 9 of the 10 people. Vy sám se podívejte, co se stane 9 z 10 lidí. And you will know 3 things. A budete si jistí 3 věcma. 1, it's not salt and water. Za prvé, že to není sůl a voda. 2, you're going to be able to help a lot of people. Číslo 2 je, že budete schopni pomoct strašné spoustě lidí. And 3, it's so easy to prove that this works that eventually everybody's going to know. A za třetí, že je to tak snadné někomu dokázat, že to pracuje, že eventuálně každý z nás to bude používat a vědět o tom. Everyone in Czech Republic. Každý v Česku. Everyone in Hungary. Každý v Hungary, Maďarsku. Everyone in Poland. Každý v Polsku. Everyone everywhere is going to know when you see 9 out of 10 people have that result, it's just a matter of time. Všichni to budeme vědět. Když uvidíte výsledky, které dostane 9 z 10 lidí, tak víme, že je to jen otázkou času, kdy se to rozšíří mezi všechny lidi. Which also signals excellent business opportunity, doesn't it? Well, there's the 4th thing that you will know. Čtvrtá věc, kterou budete vědět, that there's a huge opportunity for you. Že v tom je obrovská podnikatelská příležitost pro vás. To not only help a lot of people, to make a lot of money. Nejenom pomoci mnoha lidem, ale také vydělat opravdu zajímavé peníze. And not because you're focusing on making money, you're focusing on helping people. A ne proto, že jste někdo, kdo se soustředuje na vydělávání peněz, ale protože chcete pomoct mnoha lidem. Because remember, you tell people you know in Czech Republic, every time they order product, the company pays you. Every time they order product, they pay you.
Protože pamatujte, pokud to představíte lidem a svým pacientům a známým, pokaždé, když ten člověk objedná, tak firma platí vám provizi. But they can tell people, and they could tell people in Czech Republic or in France or the United States, every time those people get their product, you get paid. A tak se to šíří dál, protože oni řeknou svým známým a dalším lidem, které znají oni, ať už v Česku, nebo třeba ve Francii, nebo v Americe, a pokaždé, kdy ty lidi objednají, tak vy také budete placen. Dostanete také provizi. And that allows you, like it allows me, to make money while I sleep. A to nám umožňuje vydělávat peníze zatímco spíme. I just came back from France on a vacation with my wife to Paris and Monaco and Sweden too for about 3 weeks. Já jsem se právě vrátil z dovolené z Francie, Monaka a Švédska, kde jsme byli s manželkou celkově 3 týdny. I wasn't working. Nepracoval jsem. But I made money every day. Ale stejně mi chodily peníze. Because those people are ordering product. Protože ten základ, který jsem vybudoval na začátku, ty lidé všichni objednávají produkt. My wife and I next week after next, we're going to Bora Bora for 10 days. Moje manželka a já jdeme příští, myslím v 10 dnech, na dalších 10 dní do Bora Bora. 4 seasons in Bora Bora. Hotel Four Seasons v Bora Bora. I couldn't do that as a doctor. Nikdy bych to nebyl schopný takhle žít jako doktor. It's so ridiculously expensive. Je to strašně drahé. And I couldn't take off 10 days of work. A bylo vyloučené, abych si dopřál 10 dní dovolené z práce. I just hope, even if you have no interest in making money, I hope that you take this seriously because you can help a lot of people. Já jenom doufám, že i kdybyste byl někdo, kdo nemá zájem si přivydělat peníze nebo mít plán B, abyste nemusel prodávat svůj čas direktně za peníze, i kdybyste neměl zájem o tu příležitost finanční, určitě bych si přál, abyste to vzal vážně a podíval se na tu příležitost pomoci mnoha lidem. And I just want to state before, unless you want to ask me something else, that Vera, don't blush, you're amazing. Oh, thank you so much. Doktor Silverman říká, že jenom chce říct, abych se nečervenala, ale že jsem úžasná. Já si toho velice vážím, protože doktor Silverman byl člověk, který na tom začátku, kdy já jsem měla svoje pochybnosti a svůj skepticism, tak byl ochoten se mnou strávit čas a všechno mi vysvětlit, abych sama byla schopná pro sebe věřit tomu, že tohle to má smysl. I was just explaining that you were kind enough to spend time with me at the beginning to explain things, how it works, so I can be convinced myself and I can lose my skepticism. Yeah. Because Yeah. we are all skeptics at the beginning. I understand. We're all skeptical, but this is so easy for anybody who wants to know that it's real, to know that it's real in 10 minutes. My jsme všichni skeptici a všichni se díváme na věc, že něco zní příliš dobře na to, aby to byla pravda, ale tohle je tak snadné, abyste sám sebe přesvědčil, když si vemete ten gel a najdete 10 lidí, během 10 minut budete vědět, že to pracuje. 2 things I forgot to say. 2 věci, které jsem zapomněl zmínit. One is this crosses the blood-brain barrier. Jedna je, že to překračuje bariéru blood-brain krve a mozku, bariéru, která tam je. So we see incredible things happen mentally as well. Takže vidíme úžasné věci, které se daří i mentálně pro lidi. Also, it's been proven that this raises our levels of activated glutathione. Ano, že to bylo taky klinicky zdokladováno, že to zvedá hladinu glutathione, což je zásadní antioxidant v našem těle, glutathione o 800%. Yeah, so I forgot to mention that. I can't say everything. It's so big. I try to get in 1 hour as much as I can in 1 hour. Je nemožné říct všechno, co tohle vlastně dokáže, protože samozřejmě vás nechceme zatížit, ale je taky nesnadné říct všechno, co tahle technologie je schopná během hodiny. Ale velice rádi vám pošleme materiály, výzkumy,
Je to teda všechno v angličtině, ale pokud budete chtít, tak já některé věci přeložím a ráda pomůžu. I just said that if they are interested in more research and scientific proof, that I can send it to them in English, but I can also assist in translating some stuff. Definitely, definitely. But thank you so much, Vera. Well, thank you, David. That was really excessive. I had no chance to ask anything, and it was not necessary because you covered everything. Já jsem neměla příležitost se na nic zeptat, ale doktor Silverman ví, co jsou ty nejobvyklejší otázky, které lidi mají, takže vyčerpal svým vlastním vysvětlením vyčerpal to, co většinou obvykle lidi zajímá. A já bych vás prosila, pokud máte jakékoliv pochybnosti, obraťte se na toho člověka, který vám tuhle informaci přivezl. Obraťte se direktně na mě, velice ráda pomůžu, jak vidíte, mluvím česky i anglicky, takže jsem schopná pomoci, i když je něco v angličtině a přeložit. So I just offered that if they have more questions, they can always reach out to person that will share this with them, and do not hesitate to reach out to me because as they can see, I can speak both languages fluently, so I can assist in translating and explaining things that may be a problem. And we could do a group Zoom with a Q&A just with practitioners, and you can translate if you want. A pokud byste měli kdykoliv zájem, tak doktor Silverman nabízí, že bude milé rád, přijde na Zoom telefonát, kde můžeme se skupinou lékařů prodebatovat direktně, zodpovědět jejich otázky a vlastně prodiskutovat direktně s mojí pomocí a s asistencí, s překladem to, co vás direktně zajímá pro vaši vlastní praxi. Takže děkuji všem vám za pozornost. Bylo to strašně dlouhé, ale já doufám, že jste vydrželi do konce, protože je to velice důležité. Já sama jsem viděla úžasné věci, které se na mém zdraví podepsaly, které opravdu jsem viděla obrovské změny. A jelikož jsem v tom teď rok, tak vidím obrovské změny i s lidmi, kterým jsem produkt doporučila a kteří mají zásadní obrat k lepšímu. Je to absolutně fantastická technologie, která si zaslouží vaši pozornost. I just said that I had myself excellent results with this. People that I shared it with, I see amazing improvements, and it's definitely worth their time to investigate further and pay attention. Yes, it is. Thank you so much, Dr. Silverman. It was pleasure. Děkuji mnohokrát, doktore Silvermane, a já doufám, že si najdete čas a podíváte se na to a, jak říkám, milé ráda vám pomůžu s jakoukoliv otázkou, kterou byste mohli mít. Děkuji, nashledanou. Thanks, Vera.